Hezký den, vážení přátelé. Vítejte na život bez hranic.cz. Dnes nový článek s názvem Pozitivní myšlení a dalších pět důležitých podmínek jako nutný předpoklad pro váš úspěch. Asi už jste si také všimli, že lidé, kteří praktikují pozitivní myšlení, mají otevřenou mysl a jsou velkorysí, mají mnohem lepší startovní pozici, co se týče dosažení úspěchu v jakékoliv oblasti lidského počínání, než ti, kteří pozitivní myšlení nepraktikují a otevření nejsou. Máte správné předpoklady pro úspěch? Možná jste si taky někdy kladli otázky týkající se toho, zda máte opravdu ty skutečně správné předpoklady pro úspěch. Většina lidí se dívá zcela nesprávným směrem. Řeší to, jestli jdou na vysokou školu, jestli nějakou mají, jestli se narodili správným rodičům ve správné zemi, a jestli mají dostatek peněz na začátek projektu, nebo dostatek času, nebo dostatek znalostí či dovedností. I když všechny tyto vyše uvedené položky mají na úspěch určitý někdy docela velký vliv, nejsou to ty hlavní faktory, které člověka předurčují k tomu, aby měl úspěch. Jasně, že pokud máte ty správné kontakty nebo vaši rodiče mají vliv ve vaší komunitě, může vám to pomoci dostat se k tomu, k čemu se chcete dostat dříve a rychleji. Podobně pokud máte dostatek peněz k tomu, abyste si rozjeli něco svého. Většina lidí však nemá takovou výchozí pozici. Není to však důležité, protože můžete svými výsledky doslova převálcovat lidi, kteří mají vysokou školu nebo kteří se narodili do správné rodiny ve správné zemi, mají známosti, kontakty a dost peněz a času do začátku. Všechny vyše uvedené položky nemusíte mít, a nebo vaše současná situace a realita může být zcela proti vám a přesto i tak můžete uspět, zvítězit a dosáhnout čehokoliv, čeho ve svém životě chcete. A dokonce můžete předběhnout i ty, kteří z vnějšího pohledu mají mnohem lepší startovní pozici, než tuto chvíli máte vy osobně. Závisí to hodně na tom, jestli naplňujete důležité podmínky, které jsou k vašemu úspěchu opravdu potřeba. A o tom si řekneme dále v článku. Naplňujete důležité předpoklady pro svůj úspěch? Jaké jsou tedy správné předpoklady a charakteristiky pro to, že někdo bude úspěšný a že dosáhne svých snů, zatímco jiný ne? Je potřeba si uvědomit, že každý výsledek či následek v životě má nějakou příčinu. Věci se nedějí náhodně, ale následují logickou a přirozenou strukturu. Mají určitou a zpravidla také často jasnou návaznost. Každá příčina má svůj výsledek. Stejně jako určitý následek je výsledkem nějaké příčiny. Když se na tuto příčinu zaměříme a zabezpečíme ji opakovaně, tak by mělo být možné dosáhnout podobného nebo stejného výsledku. Pojďme se tady podívat na pět charakteristik, které naznačují, že někdo bude úspěšný, zatímco někdo druhý nikoliv. První charakteristikou je to, že pozitivní myšlení jedince je určitým předpokladem pro úspěch. To znamená, většina úspěšných lidí mají pozitivní přístup, praktikují pozitivní myšlení. Druhým předpokladem pro úspěch je to, že úspěšní lidé charakterizuje otevřená mysl. Jinými slovy, tito lidé jsou otevření zkoumat nové věci, zkoumat nové příležitosti, podívat se na věc novým úhlem pohledu. Třetí charakteristikou úspěšných lidí je to, že jsou velkorysí, štědří a netrpí malomyšťáctvím. Protože je velmi mnoho neúspěšných lidí, kteří neustále řeší věci, které by se nemohly podařit nebo nemůžou podařit, řeší chyby, řeší drobnosti a detaily, které často nejsou důležité, oproti tomu nemají vyřešený ten velký obrázek. Čtvrtou charakteristikou je to, že úspěšní lidé opravdu milují osobní rozvoj a usilují o skutečné vnitřní mistrovství. Jinými slovy, téměř denně pracují na svém osobním rozvoji, rozvíjejí se. To znamená, možná tito lidé nemají vystudované školy, ale to neznamená, že by nestudovali nebo že by na sebe nepracovali. Naopak, čtou knihy, poslouchají nahrávky, jezdí na semináře a neustále na sebe pracují a zlepšují se v tom, v čem se chtějí zlepšit. Pátou charakteristikou je to, že úspěšní lidé jsou opravdu ochotní tvrdě pracovat. Jinými slovy, jsou ochotní pracovat déle, více, intenzivněji a jsou často produktivnější než lidé, kteří jsou neúspěšní. Úspěšní lidé jsou také více zaměření a ví, čeho chtějí dosáhnout. Do článku jsem také zařadil video se třemi typy, kde mluví Will Smith a mluví právě o pracovní etice, která mu pomohla dostat se tam, kde v životě je. Zajímavé video. Určitě klikněte na odkaz níže pod tímto videem a podívejte se na celý článek. No a poslední šestou charakteristikou úspěšných lidí je to, že oni vědí, kam se chtějí dostat. Mají sen, mají cíl, představu či vizi. Mají představu o tom, jak by ten jejich život měl vypadat. Mají představu o tom, čeho by chtěli dosáhnout. Mají stanovený určitý cíl, za kterým si jdou. A ne vždycky se jim podaří ho dosáhnout na poprvé, ale ta představa jim pomáhá udržovat směr. A díky tomu postupně najdou klíče k tomu a překonají všechny překážky, které mají, aby se dostali k tomu, čemu chtějí.
Jestliže vás tyto jednotlivé charakteristiky zajímají více do hloubky, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Zhlédněte všechny videa, které k článku jsou přidružené a uvidíme se na druhé straně. Mějte se fajn, hezký den.